Vítejte u dalších Music News, u Music News, který mají pořadový číslo 22. A tak to dneska bude prostě o samých dvojkách. Třeba já mám krásný dvojky, anebo mám taky křivý dvojky v puse. Taky tady budeme mít víc než dva interprety. No a konečně tady na vás dneska budeme dva. Tak, co tam dneska máme? Dozvíme se, proč kapela One Republic vydala pro Německo exkluzivní single. Uvidíte, jak dánská partička Alphabeat dělá díru do světa. A jako nováčka si dneska představíme jednu z nejlepších kytaristek světa. Katarínko, žízeňku. Welcome to the Music News. Vždycky je dobrý začínat nějakou velikou zprávou a tou comeback R&B divy Toni Braxton určitě je. V souvislosti s jejím jménem asi každýho napadne její největší hit Unbreak My Heart z roku 1996. Deska Secrets, ze který právě tahle věc je, doslova lámala rekordy v prodejnosti. Od té doby to šlo ale trochu z kopce. Ne, že by se Tony nedařilo, její desky se prodávaly pořád celkem slušně, ale na přeskočení lačky Secrets to nikdy nestačilo. Za tu dobu Tony zkoušela experimentovat s prvky latína, hip-hopu, jazzu anebo soulu. Na připravovaný novince Pulse to ale bude zase stará dobrá Tony. Deska se měla objevit už v říjnu loňského roku, nakonec se ale vydání posunulo až na letošní květen, a to ještě jenom pro Ameriku. My v Evropě máme zatím smůlu. Datum ještě neznáme a nejspíš to bude ještě později než ve státech. Jedním z důvodů je i to, že se Tony rozvádí. Jen tak mimochodem, nemáte taky pocit, že v poslední době je rozvod před vydáním alba tak trochu in? No schválně, Avril Lavigne, Usher, Toni Braxton nebo Iveta Bartošová, i když ta už se s Jirkou zase sešla, nebo ne? Čerta by se v tom vyznal. První single Tony, Yesterday, z nový desky se v zámoří hraje už dobrý 4 měsíce. U nás vychází teď a hostuje na něm R&B zpěvák Trey Songz. Autorem balady je nemoc známý producent Frank E. Stojí například za Madoniným Revolver anebo hitem Right Round od Flo Rida. V videoklipu majitelka sametovýho hlasu zlehka změnila image a nakonec ještě nepotvrzená, ale o to lepší zpráva. Tony by se prý letos měla vydat na turné po Evropě. Yo. Už je to celkem dlouho, co jsme se věnovali houseu, tak je na čase to dneska napravit. Zaměříme se na amerického DJe s japonskými kořeny. Jmenuje se Steve Aoki a kromě DJingu je i známým remixerem. Na svědomí má taneční předělávky písniček Lennyho Kravice, The Killers, Duran Duran anebo Michaela Jacksona. Nedávno v roce 2008 dokonce vydal čistě remixový album Pillow Face and His Airplane Chronicles. To bylo časopisem Billboard označený jako nejlepší mixovaná deska roku. Aktuálně má venku single, který se pomalu začíná hrát i v českých klubech. Jmenuje se I'm in the House a jde o spolupráci s tajemným interpretem, který si říká Super Black. A jestli jste tu věc už slyšeli, tak asi tušíte, že se za tímhle pseudonymem neskrývá nikdo jiný než Will.i.am z Black Eyed Peas. Tomu house, respektive electro house, nejsou až tak vzdálený, jak by se mohlo zdát. Objevil se totiž na desce Fedle Granda anebo Davida Getty. Při jeho hudební angažovanosti ho tak pravděpodobně po hiphopu, popu a houseu brzy uslyšíme v nějaký operní árii. Samotný Steve připravuje evropský turné, svoje nejbližší koncerty odehraje potom v Ženevě a Düsseldorfu.
rockovou skupinu One Republic z Colorada opravdu není třeba představovat. Proslavila je hlavně Timbalandem upravená písnička Apologize. Mimochodem v originále nejsou ty známý Timbovy vzdechy. Nechtěnou reklamu kapele ale udělal i frontman Ryan Tedder. Stačí si vzpomenout na kauzu kolem písničky Kelly Clarkson Already Gone, která je až nápadně podobná songu Halo od Beyoncé. Ryan je kromě působení v domácí kapele i žádaným producentem. Na druhý album Leonie Lewis Echo se mu dokonce podařilo propašovat celou skupinu One Republic. Ta mimochodem vystoupila v Praze v létě 2008 jako předskokan Lennyho Kravice. Druhý album skupiny Waking Up dorazilo do Česka s dvouměsíčním zpožděním proti Americe, konkrétně 18. ledna. Pilotní single All the Right Moves rotuje v rádiích už nějaký ten pátek a celkem se mu daří. Zajímavější je ale osud druhýho singlu Secrets. Zatímco u nás by se měl objevit zhruba během března, v sousedním Německu ho znají už půl roku. Skupina One Republic totiž vydala speciálně pro Německo jako první single písničku Secrets. Jde o titulní song k filmu Zwei Küken. Ten je doma kasovním trhákem a tak není divu, že je za Secrets velký hit. Podobně jako písnička I Like od Kerry Hilson, která taky na soundtrack přispěla. Chcete to ještě trošku zamotat? No dobře, Zwei Küken je pokračováním filmu Kein Ohrhasen. Jehož titulním songem byla notoricky známá pecka One Republic Apologize. Je opravdu jenom málo nováčků, zpěváků, kteří se můžou pochlubit takovými úspěchy jako 25-letá Orianti Panagaris. Australská rodačka s řeckými kořeny patří ve svém věku mezi 12 nejlepších světových hráček na elektrickou kytaru. Její obrovský talent potvrdili i lidi, se kterými spolupracovala. Steve Way, Prince, Carlos Santana anebo Michael Jackson. A nebýt právě Michaelovy smrti, Orianti by byla hlavní kytaristkou Michaelových comebackových koncertů. Jestli jste viděli film This Is It, tak jste si ji možná všimli. Orianti je ta, která mučí svoji kytaru při skladbě Beat It. O spolupráci s Michaelem říká: nevím přesně, proč si vybral právě mě. Vím jen, že se mu líbily moje videa na YouTube a potom, co jsem zahrála na castingu Beat It, mi tenhle job dal. Kéž by tady Michael pořád byl. Naučil mě větší sebedůvěře. Orianti není ale jenom kytaristka. Jako zpěvačka si v roce 2007 sama vydala debut While a Journey. Nutno dodat, že bez úspěchu. V říjnu 2009 to potom zkusila s následovníkem Believe, ze kterého se v domovské Austrálii a v Americe uchytil pilot According to You. Orianti se svojí kytarou ukázala i v předělaný skladbě We Are The World na pomoc Haiti, na poslední desce Mary J. Blige anebo na debutě Adama Lamberta v songu Sleepwalker.
Mimochodem, jeho producentem je Ryan Tedder, frontman One Republic. Jo, svět je fakt malý. Kritici o jejich hráčských kvalitách nepochybují, ale jako zpěvačka se podle nich lehce ztratí mezi podobnými poprokovými hlasy, jako mají Kelly Clarkson anebo Avril Lavigne. Každopádně při takovým talentu a spoustě spoluprací určitě ještě o Orianty uslyšíme. Šestičlenná tanečně popová skupina Alphabeat pochází z Dánska a je příjemným osvěžením britské scény. Doma v Dánsku o sobě dala vědět v roce 2007 debutem Alphabeat. O rok později si jich všimlo anglický vydavatelství a tak desku vydali ještě jednou pod trochu jiným názvem This is Alphabeat. Z něj se v Británii nejvýš vyšplhal single Fascination. Alphabeat se podobně jako třeba La Rue anebo Little Boots vezou na vlně hitů a la 80. nebo 90. léta. Koncem loňského roku přišli na dánský trh s druhým albem The Spell. Ten obsahoval i stejnojmenný pilot, který Alphabeat na rozdíl od desky neschovali doma, ale pustili ho i do zahraničí. Zbytek světa se celý desky nakonec dočká. Sice pozdě, ale přeci. A znovu pod jiným názvem. 1. března vyjde album The Beat Is a předcházet mu bude single Hole in My Heart. Díra v mém srdci. Alphabeat měli v minulosti předskakovat na koncertech znovu oživených Spice Girls. Tuhle nabídku ale odmítli jenom proto, že se necítili dost známí. Po prvních úspěších se asi už známější cítili, protože nabídku otevírat koncerty Katy Perry tentokrát přijali. Aktuálně můžete vidět Alphabeat jako předskokany, když si vyberete jeden z evropských koncertů Lady Gaga. A možná to byla právě ona, kdo partičce Alphabeat pomohl k prvnímu vlastnímu turné, i když zatím jenom po Anglii. Finito, konec, to je pro dnešek úplně všechno. 22. Music News jsou za náma, tak jako vždycky. Doufám, že se vám líbily. Tentokrát jsme na vás byli tady s Vítkem 2, takže jsem akorát tak dvakrát víc unavený. Hele, mějte se úžasně a těším se možná příště. Čau. A fuj. Točíš ten pásek? Já odjedu kdykoliv, že jo? A pohodlá, nech už spolu nekomunikujeme. To je hit z mojí desky, Milan si holí odpaží. Škoda, že se u toho nebaví ty lidi jako my, že? Jako už tady začíná být zase až moc veselo.